Máma vždycky říkala, že zázraky se dějí každý den. Někdo tomu nevěří, přesto je to tak. Haló, blbečku. Jsi zaostalej nebo prostě blbej? No jo, on je Forrest Gump. Honem, uteč, Foreste. Tomáš. Uteč, Foreste, utíkej, rychle. Nám stejně neuteče. Na kola. Bacha. Dělejte. Tím Jedem. jestli to si vypije. Dohoníme ho. Uteč, Foreste, uteč, utíkej. Jen počkej. Tam neupáchneš. Jen si utíkej. Stejnak nám neutečeš. Uteč, Foreste. Utíkej. Třeba tomu ani nebudete věřit. Ale já utíkal jako vítr. Od toho dne, když jsem někam šel, tak jsem utíkal.